Hezký den, vážení přátelé. Neoblomná vytrvalost jako životní styl? Víte, vytrvalost můžete pěstovat prostřednictvím 7 typů, které máte možnost si přečíst v následujícím článku. K dosažení mistrovství, totiž v jakékoliv oblasti života, je potřeba soustředěného úsilí. Často je toto úsilí potřeba vynakládat dlouhodobě, po několik týdnů, měsíců a není výjimkou, že to budou i roky. A právě tehdy se můžete spolehnout na vytrvalost. Místy až tvrdohlavost, která vám pomůže dosáhnout vašich cílů. Odhalte proto 7 typů, jak pěstovat svou vytrvalost, díky čemuž si umožníte vystoupit z prostřednosti a dosáhnout mistrovství v jakékoliv oblasti života, o kterou usilujete. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den.